Já vím, co bych udělal, kdyby se sem blížil prezident, to úplně se těším, úplně vidím tu jeho nohu, jak se takhle vznáší nad tím prahem a já bedlivě sleduju tu jeho hnátu a těsně, než dosedne na ten prach, tak řeknu ne! A zpět! Nevyrobili tolik sava, abych to tu mohl vydezinfikovat!